Co jsme tady dostali názvu u další hry z CSGO. Tentokrát zase máme DAS 2, předtím jsme taky měli druhou mapu DAS 2, tak uvidíme, jaká bude DAS 2 teď. Nevím, jestli jsou ty samý lidi teda, to nevím, ale to doufám, že ne. Takže myslím, jestli budu hrát zase za CTčka nebo za to druhý. Teda jaký jsme hráli teď. Zkusíme CTčka, ne? Zkusím CTčka, bo. Jsem něco taky hrál CTčka, šlo mi to, tak jdeme teda CTčka. Bo. No jo, furt. CTčka. Zažívací kolo. Nevím, co... Nevím, třeba 1-4, já nevím, co je 5-7, já nevím, já jsem si koupil špatnou zbraň, to nechtěl, no nevadí. Styx je se mnou. Oh, co nechtěl. Ah, cigan. Tady není rybaj, vole, to je doprtové. Zkusíme Deagle, ne? Deagle byl vždycky dobrý, vole. Což bude dobrý teď? Katsumatsu Kedmerio, vole. To byl já? Ho, 5 eliminací, hustý. Hamas byl dobrý. To je u mě IP man, vole. Ty vole, ty třeba... To měl 29 HP, jo? No, dýdlem ubral 20, jo, to je v prdeli. A to je jako co nějaký slow motion, ty vole, nebo co to jako má být, vole. Pěkně, ten Deagle se smáh. Pěkně. Co mám prachu? Na to si vidí, kolik mám peněz. Jaké ty to tři? Tři trojka, zkusíme to. Let's go, let's go. A já jsem nechtěl 5-7 na prdele. Jo, Deagle, nebo ani zkusíme to. Co je tři? O, čo, jo, to je dobrý.
sračku nebo co? Ty vás to ani nevšim, ty vole, málem. To tam zkoušel jako? Error? Ty jsi error, vole. Ten mi veze 52, vole, já jsem na jízdu. Pěkně mi tam nasolil. Aha! Ty mu taky bylo hovnové. Vraj jeden hit, jo. Nemusím se dělat. Pardon. Ještě ten nějaký borec? Je ten poslední? Kempí, vole, v garáži. Capone? To by nedělal. Ty to tam uhardil, ty vole. To by měl být rychle, tohleto člověče tady. To je něco slušný peníze. Tak jsme si mohli... To je buzerant. Headshot. Co random jako to střílí teda. Tak? Jak jdu na ní týmu? Já nechci nikam jenám, jsme je chtěli nikam dát. To je požderant. Jste... Té hajzo, tam se musel projít, když jsem šel pryč. Není chytrý chodit závkem dopředu. Ne, to chytrý. Je to zajímavější, ale nejde. To je závko, ne ty vole. Závko nebo co to je. Nebo co. Co to má na obrázku do prdele? Ty krav. Oh. Kovej PowerPoint, kovej XL, lol, what the fuck? Counter-terrorists win.
Teď jako vyrovnání týmu, jo, nebo co teď jako bude. To něco znamená. Každopádně, já si koupím tohle. A jdeme nahoru. Vole. Jo, náboje, ty vole. Koukám, že mi asi buď mi jde dust leap, nebo mi jde víc hrát za CTčka. Jak jsou ty granáty tady, 6? Návna dá, vole, to jsou názvy, vole, do prdele. Chcete tu sračku, vole. Já jsem debil, já jsem si koupil, no. Já jsem ho nespotkal. Super! Za chvilku máme level 2 tady tempem. To bylo další video z Dust 2. Tentokrát se teda podíváme třeba ještě někam dál. Zatím se mějte a čau příště!